Unikátní program na letošní dny evropského dědictví připravila Lanškrounská radnice. S podtitulem Oživlá historie a neplanškrounské památky, jak je neznáme, otevřela v sobotu 3. září dveře 3 historických budov v centru města. V letošním roce jsme se snažili představit naše historické památky trochu jinak. Návštěvníci měli možnost zhlédnout 3. září letošního roku, ve 21.21 byl začátek, 3 naše krásné historické památky, a to zámek, vlastně zámecký komplex, ke kterému přiléhá barokní přístavba, což je muzeum. Dále návštěvníci navštívili gymnázium a poté jsme se vydali až do věže renesanční radnice. Vše se odehrávalo za zvuku jednak čembala, také flétny, za zpěvu, za svitu svící, a hlavně návštěvníky vítali historické postavy. Jednak zde v muzeu to byla Markéta Kostková. Dále také takovým překvapením v císařském pokoji byl manželský pár, a to neméně významný samotný císař pán František Josef I. se svojí ženou Alžbětou Bavorskou, zvanou Sisi. Proto jsme se poté všichni z muzea vydali do pseudorenesanční budovy gymnázia, kde právě z balkonu císař pán promluvil. No a poté tedy návštěvníci mohli vystoupat až do věže nádherné renesanční radnice, a tam je přivítala další historická postava, a to byla Marie Manrique de Lara, žena Vratislava z Pernštejna, za nějž byla tato radnice uprostřed náměstí v Lanškrouně vystavěna. A Marie Manrique de Lara návštěvníkům zaspívala zase za zvuku čembala, a poté návštěvníci vystoupali od těch hodin z věže až do té nejvyšší části, kde se jim odkrýval překrásný výhled na osvětlený noční Lanškroun téměř o půlnoci. Jak dlouho se na tuto akci připravovali představitelé historických postav? Moje vystoupení na flétnu jsme se cvičovali s Jaruškou Havlíčkou asi týden dopředu. Množství zájemců o prohlídku překvapilo nejen organizátory, a tak trpělivost byla při návštěvě památek potřebná. Občasné čekání ve frontě tak návštěvníkům dobrou večerní atmosféru neskazilo. To super, líbily se mi ty kostýmy a takhle. Doufám, že to bude i příští rok, bylo to fakt dobrý. Líbilo se mně, že si mohli jít na věž, jak jsme byli pak v Gimplu a tak. Byli velice potěšení, protože to byla novinka a chceme v příštím roce v představování památek večer a netradičně pokračovat.